Čus, já jsem Jošim Rinka, dneska tady mám další video z Minecraftu a mám tady novou sérii, tady společně s Maky. Ahoj! A rozhodli jsme se, že bychom mohli udělat takovouhle menší sérii novou z Minecraftu, jo, mám tady krásný emoty. A tady ten modpack, co teď natáčíme, je hodně zaměřený na farmaření a vůbec celkově jakoby, že bychom měli tady hodně farmařit a prodávat potom ty plodiny a zase potom vylepšovat všechno a měli bychom si hlavně stavit naší nějakou vesnici, takže by to mohlo být docela zajímavý, celkem nás to i zaujalo. Maky nám tady krásně salutuje a má hezký oči, že jo? Jsou krásné. Ano, a Venda mi je závidí. Jo, jako já bych je taky chtěl. Oni se prý spavnují random na zvířatech. Nebo jiných osobách, že jo? No. Na zvířatech, sakra, jsem asi zvíře. Ano, přesně tak. No, nicméně lidi, na vás momentálně bychom měli jednu takovou věc. Chtěli bychom, abyste vymysleli název pro tuhletu sérii, protože... Co do mě flákáš, to je hrozně. Co to je? No trvá ti to, povídej. Ježiši Krista. No, prostě chtěli bychom, abyste vymysleli název pro tuto sérii, protože ten modpack se jmenuje Farming Volley, takže bychom chtěli udělat nějaký název pro to speciální, ale vůbec nás nic jako nenapadá, takže budeme muset, když budete psát do komentářů nějaký názvy pro tohle ten modpack, protože vůbec nás jako nějak extra nic jako nenapadlo, prostě mimo z toho. No, takže asi tak a lidi, určitě budu moc, když hodíte like a podpoříte tu novou sérii. Měly by vycházet dvě videjka týdně, jedno videjko vždycky v neděli u mě a druhý videjko ve středu u Maky, takže určitě budu moc, když se na něj kouknete dole v odkazu nebo v popisu videjka, máte na ní odkaz, takže běžte se určitě na něj kouknout a určitě potom sledujte další díl. No, takže musíme to vrhnout a jo, ještě, když teď budou sluzet lajku, bude to vážně paráda, lidi, jo, takže podpořte tu sérii novou, budeme za to moc rádi, no a Maky, tyhle ty bílý útočej. No, to jsou vosy, to... A tyhle ty útočej, tam ty červený neútočej. Takže tohle to útočí, jo? Jo. Jo. Včelička, jo, už to taky útočí dobře, tak včelička není moc hodná. No, bože můj. OK, no, na začátek bychom měli udělat to, že v podstatě je tato... Mám maliny! Cože? Mám maliny! Cože? Dobře. Nedostaneš. Ty bysme mohla dát, já mám málo hangru. Smula, najdi si svoje jídlo. Ježišmarja, to je hrozný tohle toho. Já mám svoje jídlo, počkej. Cože? Jo, našel jsem si, schválně. A nic ti nedám. Zabil si prase, viď? Mám blackberry. Blackberry ještě, aby tě to neotrávilo. Ale prdlajs. No, lidi. A ono to nic nepřidává. Lidi, chtěl bych říct, že na začátek musíme udělat jednu takovou věc. A jakož prostě tady ten modpack je o tom farmaření, tak musíme si tady spavnout bohyni farmaření. Je to opravdu divný. Ale tady ten modpack bude spíš hlavně o tom, že bychom to, ty věci, co si vypěstujeme, tak se potom vždycky prodáme a z toho získáme peníze, které můžete teda vidět nahoře v pravém rohu. Ale tam... tohle prasátko je mi podobný. Hej, čupko. Tohle je podobný. Nahoře vpravo vidíte coiny a vlastně za ty coiny potom budeme kupovat nějaký různý věci, takže to bude celkem jako celkem něco jiného než normální nějaká Minecraft série, hej? Počkej, co je to tady? Ty máš nějaký iron, ne? No, když jsem ti to říkala, tady iron. To si potom můžeme určitě sebrat. No ale... Ne, nebudem se jenom na to koukat, jo? Jo, ne, dobře, tak na to, my se na to budeme koukat, ty se na to budeš koukat a to budu potom sbírat, dobře, dobře. Bereš? Jo, super. Ok, hele, pojď a jdeme něco udělat, protože, já mám málo vody, to bych si měl asi napít. No, ale já mám dirty vodu pak. No, takže... tak to se pak musíme naučit, jak to potom nějak jakoby asi předělat tu špinavou vodu, no. Maky, musíme ano. Si teda spavnout tu farmářskou bohyni. Tady na to máme knížečku, my jsme to už trošičku prošli, takže v podstatě víme, jak se to dělá. Vendorín, támo je. Jenom potřebujeme jednu takovou zajímavou věc. Jakož je tady iron, tak toho krásně využijem. Potřebujeme kyblík plný vody. Takže, Maky, potřebujeme dřevo. Mám dřevo. Máš dřevo? Mám dřevo. Musíme si udělat pickaxe, z toho si uděláme to, musíme si udělat jakoby kamenej a musíme si sebrat, že jo, ten iron, takže vzůru do toho, udělá si růžovej, koukám. Jo, mám růžový. A já mám taky, počkej, já mám taky růžovou. To je z tohohle, to je z toho eukalyptusu. Hej, co jsem tu dostala? A mi se teď koláglo, hej, dobrý, už je v pohodě. Já jsem dostala nějaký efekt, když jsem začala kopat. Co máš za efekt? No nevím. Divný. Hoď mi ještě kámen. No to určitě už ho mám. No tak, dej mi ho. Tak dobře, tak udělej to a já si udělám to. Já jsem pracovitá žena, víš? Já vím, no jsi pracovitá žena, která se o nic nedělí, to je prostě klasika u tebe. Ano.
Boha. Já udělám pec, jo? Jo, tak na, tady máš tři irony. Jo, díky. Já nemám... železo, stone. Je dobře, tady máš irony a tady máš železo. Bože ale můj. Nech mě bejt. No, asi tak. No a nicméně, abych se přiznal, jsem hrozně rád, že máme takovou společnou sérii a jsem hodně zvědavý. Jsem hodně zvědavý, jestli se to teda uchytí, jo? Takže budeme moc rád lidi, jestli budete na to koukat, hej? Mám pec. Já jdu zrovna dělat, nechý bejt. Jsem lepší kraftička jsem chtěla říct. Kraftička. Ale máš uhlí nějaký ještě? Ne, jedno tam máš. Počkej, já ho někde vydělám. Dobře, běžte. Já tam s tím teda dám ale asi ten eukalyptus, aby jsme aspoň něco teda měli. Když koukám teda to... Já chodím pomalu, já nemůžu běhat. Hele, ono to uhlí má nějakou docela velkou výtopnost tady. Jo, já jsem... Takže žádný nechceš? No hele, ono to ani nebude potřeba. Aha, tak se nasar. Co? Bože můj. Já potřebuji jídlo, jdu zabít prase. Zabít prase určitě, ale... zabít prase. Co ještě budeme potřebovat, tak je teda, očima. Že potřebujeme teda ten, jak se tomu jmenuje, květináč. Jak se dělá květináč? Potřebujeme klej. Máš ho ve vodě. Klej, boha no. Klej ve vodě musíš ho... Tak, jo, já už mám teda iron, tak já udělám teda ten kyblík, já ten už mám. Prasátka. Takový to, když mluvíte o něčem a maky. Tady jsou prasátka. Dobrý, jeden klej tady mám, tak já ho vezmu. Dobře. A kolik že potřebujeme na to? Tři. Já právě vůbec nevím. Ježišomara, to je tak já jsem s klejem skoro nikdy nic nedělal. No to je pěkná chyba. Prasátka a, moje. A to musíme udělat nejdřív to? To musíme nejdřív to vypálit, ne? Ano. Okej, okay, tak počkej. Já se beru tady tohleto. Objev roku. Ono se to musí vypalovat. Ticho! Dobře. Je tady další klej ještě? Boha. Já ale tak... nevím, mám další nějaký divný strom. Teda dřevo. Ty furt někam chodíš, to je hrozný s tebou. A když já jsem furt u tebe? A jo, tamhle seš, já jsem tě právě neviděl. No, tak když jsi taky slepý jak patruna. Já ti chtěl nechvím vejít, hej. Jinak lidi, bych vám možná mohl říct, že v podstatě u tohohle modpacku je i taky zajímavá hudba, která se teda momentálně teďko tady zatím jako neukázala u mě teda. Já mám vyplý zvuky asi. Zvláštní, ty je máš úplně vyplý? Asi jo. Úplně jo. Asi jo. To je zvláštní. No ale počkej, mám teda slyším ten... Slyším prasátka jenom. Mám ten flower pot, ten květináč už mám. Takže pojď za mnou. Jo, máš ty kytky? Můžu ne. Jakoukoliv? Normální takový ty žlutý, ty, no, takový ty klasický. No ty nejsou a potřebuju se najíst. Potřebujeme tři, no já jsem teďko snědl to prasečí, co si tam... Jo, já, takže ty jsi mi to vyžral. No. Já si něco ulovím a ty mi to vyžereš, no ty jsi ale kamarád. Ano. Tvoj největší, ne, počkej, tam už mám teda tři kytky, tak já vezmu. Mám krásný dřevo další. Hlavně hej to, udělej tyčku. Tyčku, jo, tyčku. Já vezmu kytky, je, achievement. Udělám sekirku. Tak, trošku to země lítá, no. No, dobrý. To teďka, jak kdyby se ti prorvaly kalhoty. Ježiš. Víš, jak to myslím. Jo, vím, jak to myslíš. Dobrý. Hele, takže počkej, já tady teda udělám dvě díry. Na to, aby jsme ji teda spavnuli, tak potřebujeme udělat takhle dvě děury. Musíme tam dát vodu do těch dvou děr. Jo, ty potřebuješ děury. Já ti dám kytičku. Děkuju. Není zač. Tady do prostředka dáme ten flower pot. Už jsi našel květináč. Ty kytky? Jo, mám. Všechno v pohodě. Potřebuju všem tu tyčku. Máš to? Mám tyčku. Máš tyčku? Tak to udělej ty. Pravým klikni na tu kytku ve prostřed. Prej nic. Nic to nedělá? Ne, že by to máš. kytku dej do toho ještě. Prej nic. Počkej, podle mě tu žlutou kytku, hej. A tady je nějaká kytka. Tu ne? Počkej, dej mi tu tyčku. Vidíš tady tu kytku? No, vidím, no, ale je to divný. Dám ti tyčku. Dej mi tyčku. Jo, děkuji. Schválně to zkusím. Jako ono to je hopseed sticks, je to možný, že to... No, ono to s těma nejde, my potřebujeme normální strom. No to tady není. Mám to zkusit tím růžovým? Hele, zkus to. Počkej, jak já si jednou ulovím. Já potřebujeme z normálního stromu, ale to je docela problém, že my zrovna jsme v nějakém biomu, který je teda hrozně hezký, ale nejtej normální strom. Jakýž tamhle vidím plenky. Mám to zkusit? Zkus to. Ale ty to nevidíš. Dělá to něco? Zkus to. Ne.
Tak super, no tak já jdu zpátky a opět. Ne. Ježiši, ne, ale počkej, já tam mám plenky, tak já pro ně zajdu, tady normálně jsou normálně nějaká zříceněna tady je, tak já tam zajdu rychle a seberu to. A kde vidíš tu zříceninu? A kousek ode mě, když maky, za chvíličku budou příšery. Můžu se zakopat. No, jako, ale ne, jako, asi budeme muset, protože... Tak já jdu se zakopat. Nebo nemáš tady někde ovečky? Nejsou tady co? Nejsou tady ovečky, už kopu. Tak kopej. Kopej rychle, já zajdu pro ty plenky a... Najdi mě. Oh, Maki, já jsem ještě nějakou věžičku. Jo. Co to je? To je mlín? Mlín? Aha. Ale už jsem schovaná. No dobře, tak jo, tak já se na tebe potom portnu, bude to jít. Tak jo, já zatím jdu někam kopat. Třeba najdu... by to vypadlo. Myslela jsem... Nějaký iron, myslíš třeba? Ne, to druhý. Uhlí. Nebem. Jo, uhlí. Aha. Okej. Okay. Ne, já tady vezmu... Je, tady jsou i koníci, paráda. Tak je hlavně najez. Ty a Maki, víš co to je? Já jsem našel vesnici s villagerama. Můžu se portnout? Ne, potřebujeme nejdřív tu bohyni. Potřebujeme nejdřív tu bohyni za těma villagerama, když tak potom zajdem. Dobře, zatím jsem nic nenašla. A navíc my tam máme hrozně hezký. Yeah. Co mi to hitlo? Jo, já potřebuji se napít, rychle, do háje. Maki, co mám teď dělat? Postavit se na hlavu. Ne, fakt nevím, co můžeš dělat. Dobře. Ne, já jsem rychle napít z nějaký ty hnusný vody. Jo, já jsem taky odsaz, proč si neudělám ten dřevo ze dřeva, teda dřevo. Ty děláš dřevo ze dřeva? Ne, myslela jsem. Čekám, co z tebe vypadne. Chtěla jsem uhlí, ale ono to nejde. Potřebuju klasický dřevo. Jo. Hele, jinak já jsem teda nabral tu špinavou vodu teďko. No a máš tu hnusnou vodu. Mám na sobě ten efekt, že mám teda hroznou žízeň, no. Ale tak já doufám, že to jako za chviličku pomine. Že jako nějak to extra jako mě neuškodí. Je tady pavouk! Maki! Počkej. Já jsem schovaná. Super, tak počkej, tak já se podnu na tebe, bude to jednodušší, jo? Hej! Bude to jednodušší, hele. Čus, tp. Vypni kapslok. Tp. Makousek. Ahoj. Jak se máš? Dobrý. Jo? Ale je dobrý, hele, ta voda se mi teda doplnila tím. Sice jsem měl na chviličku tu žízeň, ale je to v pohodě. Zombík. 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 Okej, ne. Dobrý. Jdu. Jdu v cajku. No, já dám ještě trošičku míň nahlas zvuky, mně přijde, že to je hrozně moc nahlas, ale tak dobrý. Hele, zatím v pohodě, chtěl by to teda jenom postele, počkej, my máme postele! Ježiša jo, my jsme ocasníci. No počkej, tak kam si to položíme? Počkej, tak, já to tady ještě takhle jako trošku prorvu. Udělej místečko tady, jinak pro info lidi, ten modpack obsahuje strašně moc věcí, co se týče jako do baráku a podobně. Nemůžu, musíš zabít zombíka. Bylo zabít. Musíš zabít zombíka, jdu zabít. Zab ho. Jo, já si umřu. Já ti jaký pomůžu. Co to je? Vašku? Co tam máš? Čup na mě. Malýho zombíka na slepici jsem měl. Aha. A asi umřu. Nesmíš umřít. Já už jsem zabil zombíka dokonce. Ten malý nejde moc zabít. Tak ho odflákej furt takhle. Jako máme ty nejhorší krumpáče, tak se jako nediv, no. A já mám jedno hápko, jo, pokud mě hitne, tak jsem mrtvej. Já mám 4 teda. Za 4. Teda z 5. 5 z 5. Ty jo, počkej, už má 30%, 20, 16. No. Nevstát. Sláva. Tak, jdeme se teda ubytovat konečně. Já jsem tady běžel na slepici a ty jsi mi tam vzal. Halo. Sakra. Okej, okay, tak, ty už ležíš, já si teda mám vedle tebe. Paráda. Fuj, ještě něco chytnu. Proč umírám? Lidi, slyšeli jste to? Pohni se. To nejde. Jo. Víš proč? Ty jsi vstala a nad tebou byl blok. Nevadí. Jak máš věci? Ne. Ty žádný nevypadly? Nemám věci, nemám nic. A ty jsi měla u sebe hodně věcí, nebo ne? Ne, jenom ty knížky. Jako tady vůbec nic není, jo, pro info.
Tak prej smůla. To je docela divný, no. Nemám nic, nemám ani lahvičku. Tak to jsme pěkně v háji. Okay, ne, hele, tady jsou věci. Venku. Jo? Aha. Ale tam to je docela dost divný, že se ti tady teda spavnou ty věci venku. Jsem se tady rozprskla. Jo, rozprskla ses. Jinak teď koukám, mi tady dalo do inventáře, do chatu, že no. Pomocí Elka můžeme mít pomocí nějaký levely. Tak dej Elko. A to mi teda koukám, že nefunguje. A co to sakra vidím před sebou? To je miniaturní skeleton. Jo, no tady jsou i malí zombíci, všechno tady je malý. Okay. Všechno. Baby když skeleton. Říkám všechno, tak myslím všechno. I malý sněhulák tady je. Jo, to je hrozně je to hezký rostomilý. Právě, hrozně rostomilý je to. Tak jo, jo, já bych potřeboval se najíst, takže asi si vezmu Rotten Flash, protože momentálně jako nic jiného nemám. Ok. Nemáš ještě něco? Je, další zombík, pozor. Jo, pozor na toho creepera, nechoď k němu. A kde je creeper? Tady přede mnou je creeper. Já nechci, aby nám to teďko tady všechno zničil. Jo. Vypadni. Takže až uslyším ránu, tak to takže za to můžeš ty. Ne! Chcípni boha! Ještě? Ještě jednou! Yes, dobrý. Prej ne. Tak, cajk. Tak jo, jdeme teda udělat tady tu bohyni. Tu, by the way, ta bohyně nám teda bude dávat různý questy, úkoly a všechno možné, co máme udělat, protože na začátek si tady budeme muset potom spavnout jednu budovu, která v podstatě nám potom umožní jako by u ní třeba něco prodávat, nebo uvidíte sami prostě. My jsme to ani jako do té doby ještě jako ani dál nehráli, takže uvidíme, jak to tam potom bude vypadat. No, já když se tady trošičku najím. Tak, děkuji, to je z toho tvýho masa, co jste jí vypekla. A jo, a uděláme to teda s tou tyčkou, takže mám teda normální tyčku. Jo, už to funguje, hele, koukej. Jo. Abys to viděla ještě. Tak, získali jsme takovou jednu kytičku, kterou právě potřebujeme. Tohoto teda už můžeme takhle krásně sdílat, to už tady nepotřebujeme. A díky této kytičce si vlastně tohoto bohyni vždycky můžeme spavnout. Takže tohoto sem hodíme. A je tady! Bohyně. Jak se s ním pokecají. Já se s ním pokecám, přesně tak. Takže pravě na ní klikneme, ona nás teďko vlastně uvítá, že nám řekne, že jako jo, poprvé se vidíme, paráda, všechno nám vysvětlí, co v podstatě máme udělat, co se vlastně stalo a že máme teda udělat nějakou vesnici, ve který, do které se teda budou moci lidi jako prostě nějak vrátit. Když si s ní pokecáme teďko podruhý, tak v podstatě my jí máme momentálně donést 24 logů. 24 těch, no má oukových dřev, no. Nespracovanýho dřeva. Tak hodně štěstí, až budeš hledat normální dřevo. No, já mám 4 u sebe momentálně. Ještě takže, těch 20. No, jako je to docela takový problém. I když, počkej, ona tam nepíše. Jaký dřevo. A píše, že two dozens lock of lock. Takže v podstatě můžeme asi jakýkoliv chcem. Ale asi jenom jednotnýho, podle mě toho dřeva. Počkej, tak vezmu růžový. Nějaký malý, třeba tady. Udělej, no něco, já si udělám taky sekeru. Takže ten eukalyptus budem brát. Jo. Dobře, tenhle tak. Ten už je stejně trošku rosto. Rosto. Chápu. Tak jo, jdeme ho pořádně tady rozdělat. Jdeme ho sdělat a hned ti to půjdeme teda dát. A pak, nejde to. Ne, já v to doufám, že jo. Pokud to nepůjde, tak rychle půjdeme teda sehnat nějaký normální dřevo, ale bude to podle mě trošičku problém, když momentálně jsme teda v biomu, kde teda vůbec nic takový toho tady není. Tak budem cheatovat. Cože? Ale nikomu to neříkej. Co? A kolik máš? Nevím. Já mám 18. Já mám 9. Tak mi to dej. Tak. Díky, vždycky tvoje oči, když se na tebe podívám. Líbí se ti. Je to docela creepy. Jednoduše. Tak, já si říct, že jsem krásná. Tak asi teď komentáře spavnu. Myslím tě, ty jak krásná. Tak aspoň jednou. Ne. Tak, a jo, funguje to. Dobrý, dal jsem jí to. Vám mi řekla, že perfekt. A teď komentáře jsme získali teda jednu věc. Já spadnu. To nikomu nevadí. Cože? Získali jsme blueprint, kterým v podstatě si můžeme spavnout tady jednu budovu. Maki, kam to budeš chtít dát? Dej to někam krásně sem k tomu vodopadu. No, jakože... Doprostřed. Když je to jakoby hlavní dát. Budova. A budeme kolem toho dělat nějakou cestičku nebo něco takové? Ale můžem. Ale to asi až pak v průběhu. Dobře. Tak, je to tady. Koukej! Super! A my si to počkej, možná... Carpenter, yeah, preview, sneak to right. Jo, počkej, teďko mám dát sneak right
Jo, on si to postaví, koukej! Aspoň je celkem rychlej, tyjo, se dívím, že k tomu nic nechce. A mě tohle to hrozně připomíná ten Bridge Builders minihru. Jo, jo, jo. To je úplně to samý, on si v podstatě postaví svůj vlastní barák a nemusíme se o to starat. Třeba jinak tenhle ten cápek potom, hele, podle mě... Hele, já mám nějakou esenci. Jo, tenhle ten cápek, cože? Co máš? Mám nějakou esenci. Aha. To vůbec nevím, k čemu je, hej. A uvidíme potom. No, nicméně ten cápek, by the way, u toho potom bude bydlet a my s ním budeme potom nějak komunikovat, prodávat s ním nějaký věci a... Jo, jasný. No, jsem na to hodně zvědavej, ale to jsou teda jako základy. Já nevím, jestli momentálně teda máme za ní teďko zajít znova, nebo jako jak. Hele, zkus to. Schválně, spavnem si ji. Čauko. Sweetie, you're Čauko. Supposed to be going to see Jade, not me, okay. If you're in trouble and lost the blueprint, just bring me another 2 dozen. Jo, jasně, když budeme v problém, když budeme nějaký problém no. A ztratíme ten blueprint, co jsem teďko jako měl, takže si musíme nechat, no. Tak jí máme dát zase další dva staky, zase další 24 dřeva. Ok. Jo, ještě něco s ní, sweet, you're supposed to be going to see. Jo, tak to je všechno. Podle mě evidentně už u ní teda asi teďkom tady... Nemůžeme nic dělat, takže můžu jí zabít? Nemůžu, škoda. Můžu jí zabít? Nevadí. No, dobře, takže my v podstatě teďko asi počkáme, až se tady tohleto teda asi dostaví. A jinak si myslím, že asi budeme tady asi další, pokračovat v dalším díle u Maky, co si myslíš asi o tom? Asi jo, asi jo. Takže asi tak. Já doufám, že se vám ten první prvotní díl z této farmářské série líbil. A určitě se můžete těšit na další díl k Maky, který vyjde ve středu, nevím, kolem 2 hodiny, třeba asi tak nějak. Takže asi tak. No, takže jo, to bude všechno, my se uvidíme někdy příště a zatím se mějte, tak jo, čus! Čus!